V budově vyšší odborné školy a střední školy technické v České Třebové dojde ke změnám. Po demolici a přestavbě nevyužívaných prostorů bude tento vzdělávací ústav bohatší o nové učebny. Kolem jdoucí si asi ničeho nevšimli, ale v objektu vyšší odborné školy a střední školy technické Česká Třebová v ulici Habermanova se chystají změny. Přestože v době naší návštěvy s kamerou tomu mnoho nenasvědčovalo, budou někdejší zámečnické dílny přebudovány na odborné učebny pro praktickou výuku síťových technologií a elektrotechniky. V jedné učebně se bude pracovat hodně s optickými kabely, připravujeme i zařízení a měřící techniku právě na laboratorní práce s optikou. Zmíněné činnosti by měly probíhat na 22 pracovištích. Druhá část centra bude mít 30 míst. V druhé učebně, kromě toho, že se tam bude vyučovat hardware počítačů a hardware serverů, tak bude umístěn i simulátor pro řízení lokomotivy. Trenažér pro řízení lokomotivy má zhruba stejnou funkci jako klasický trenažér v autoškole, to znamená, že studenti odzkoušejí na nečisto, jak se řídí lokomotiva. Simulátor je pod pedagogickým vedením vyvíjen přímožáky školy od září roku 2017 a má zatraktivnit a zefektivnit výuku budoucích strojvedoucích. Zatímco trenažery již funkční, učebny budou do provozu uvedeny později. V průběhu podzimu potom postupně firma osadí datové a silové rozvody a byli bychom rádi, kdyby před Vánocemi práce skončily. Rozpočet akce je 6 milionů korun a je hrazena z prostředků Pardubického kraje. Pokud nedojde k nějakým komplikacím, měly by učebny začít sloužit svému účelu od druhého pololetí školního roku 2018-2019.